tak s tím bydlím. Ten samec se, ten s tím nebydlím. Tady na tom kameníčku bude na to sedět, jo? Teď sedí tady. Na tom kameníčku, jo? Tady ten malý džabenec. Tady má hlíčkace. Na to zase bude stopat. Tak ten hlíček. Tady máme zavírat. Hosta. Co to začal s tím avovat od sebe ten záznam? Já se na tobě tady jenom něco zkouším.